Dobrý den, jmenuji se Daniel Bárta a dnes bych vám chtěl představit tento jedinečný areál, který se nachází na severním břehu Sečské přehrady. Seč leží v Železných horách a nabízí řadu turistických výletů a naučných stezek. Areál byl vybudován kolem roku 1960 a jednotlivé chaty jsou průběžně modernizovány. Celý areál je oplocen a vybaven bránou pro auta a brankou pro pěší, což zajišťuje bezpečnost a soukromí. Každá chata je samostatná a plně vybavená. Najdete zde vlastní sociální zařízení, prostornou kuchyň a velkou terasu. Kuchyně jsou vybavené nádobím, lednicí, elektrickým sporákem nebo vařičem a mikrovlnnou troubou. Po vstupu do chatky se ocitnete ve velké společenské místnosti. Odtud vedou dveře do oddělených pokojů, kuchyně a koupelny. Každá chata je vybavená šatní skříní, nočními stolky s lampičkami. Najdete zde různé typy postelí, včetně manželských, oddělených i patrových. Parkování je možné přímo u chat. K večernímu posezení, opékání a grilování můžete využít soukromé ohniště, které se nachází před každou chatkou. Pro větší pohodlí jsou k dispozici také půlené chatky. Tyto chatky jsou ideální, pokud s sebou vezmete i své známé. Každá půlka má svůj vlastní vchod, sociální zařízení a kuchyň. Pro děti je zde připravený dětský koutek s houpačkami, s kluzavkou a kolotočem, stejně jako 2 venkovní hry a pergola na posezení. Pro sportovní využití je v areálu zmodernizované hřiště na volejbal a nohejbal. Koupání je možné na nedaleké pláži. Sečská přehrada je ideálním prostředím pro turistiku, cykloturistiku, houbaření a odpočinek. Navštivte zříceninu hradu Oheb a mnohé další historické památky. Nenechte si ujít tuto jedinečnou investiční příležitost s klientelou, která se sem každoročně ráda vrací. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat, budu se na vás těšit.